捷克参议院议长维特奇率团访台一星期，行程满档，搭机返回捷克前特别接受中央社独家专访，遵守防疫考量，专访过程隔着一道透明隔板。谈到此行，维特奇说看到台湾自由民主价值成果丰硕。访台期间，中国外交部长王毅曾公开威胁说要让维特奇付出沉重代价，此话引发欧美等国家挞伐。维特奇表示自己访台的勇气是克服心理障碍。No, tak ta reakce pana ministra zahraničních věcí Čínské lidové republiky samozřejmě pro mě není vůbec příjemná. Ano, samozřejmě mám obavy a mám strach, ale odvaha není o tom, že nemáte obavy a že nemáte strach. Odvaha je o tom, že tyhle ty obavy a strach překonáte, protože to má smysl a stojíte za to. Já jsem v tom svém projevu právě na univerzitě říkal, že prostě k demokracii a svobodě se nemůžeme dostat bez bolesti. A bez jisté bolesti a bez nějakých obav a bez toho, aniž bychom to překonali. A já přece nemůžu, dneska vlastně jsem zjistil milionům lidí říkat, jak je důležité, aby překonávali bolest a obavy, aby dosáhli svobody a demokracie a pak sám to dělat jinak. 访台前接受中央社视讯专访时，维特奇就对会见总统蔡英文表达期待，并透露会有惊喜。正式会面时，两人除了互赠纪念品，维特奇受访时也提到自己送给了蔡总统一张别具意义的照片。To překvapení, o kterém jsem já mluvil, bylo toho typu, že jednak jsem si myslel, že by pro Tajvance mohlo být překvapivé, jak přátelský vztah my k Tajvanu máme a jak tady v tom směru budeme vystupovat. Tuším teď, teď si nespomenu, v kterém roce tady byl v pozici místopředsedy Senátu, dřívější i předseda Senátu Petr Pithart. Z té doby my jsme měli dispozici fotografie, na kterých je i paní prezidentka jako začínající politička. A já jsem jí přivezl ty fotografie a plus osobní přání Petra Pitharta, které tam bylo napsáno jeho rukou. Zdálo se mi, že je potěšená a překvapená. 由维特奇率领的捷克访问团89人在8月30号抵达台湾，维特奇也受邀到立法院发表演说，是暌违45年后再度有外国议长在议场演讲，也是非邦交国议长中的第一人。期间，台捷在经贸、科技、文化等领域深化交流，双方并签署了3项合作备忘录，盼能作为敲门砖，为台湾企业打开欧盟市场。中央社记者张志彦、吴声红台北报道。